Požár. Je noc, 52 minut po půlnoci. Spím na celou hodinu, protože chvilku před půlnocí jsme se vrátili z výjezdu. Snášeli jsme pacienta na žádost záchranné služby. Pán měl mozkovou příhodu a kolem 150 kg váhy. Už mi opravdu přijde, že kdykoliv snášíme pacienta, který má těžkou nadváhu, tak bydlí minimálně v 7. patře. Pacienta neseme v ideálním případě v 6, častěji ve 4. Za námi jde sestřička a drží monitor připojený k pánovi. Ne všude je možné projít. Někdy chůzi dolů po schodech dokáže hodně zkomplikovat i hromada bod před dveřmi, natož různé skříňky nebo obří fikus. Dole položíme pána na nosítka a pomůžeme ho dostat do sanitky. Spocení, vyřízení, nasedneme do auta a vracíme se na základnu. Ale zpátky. Je 52 minut po půlnoci. Poplach, rozsvícení světel a v rozhlasu se ozývá hlas operačního důstojníka. Výjezd první CAS, požár rodinného domu. Kostelní 15, osoby uvnitř. Ještě v polospánku běžíme k věšáku s našimi věcmi, oblékáme se, skáčeme do auta, vyrážíme. V autě nasazujeme nehořlavé kukly, děláme uživatelskou zkoušku dýchacího přístroje, kontrolujeme tlak vláhy. Ještě masku a jsme připraveni. Velitel upřesňuje požár většího rodinného domu. Jsme na místě. Je vidět, jak uvnitř velkého domu šlehají plameny. Vyskakujeme. Strojník připravuje vysokotlak. Velitel určuje, kdo půjde na průzkum. Chodí se vždycky ve dvojici, která se nesmí rozdělit. Beru vysokotlak, Petr termokameru a vyrážíme. Přikrčeni osaháme v chorové dveře, které se daří otevřít poměrně snadno. Vcházíme dovnitř. Dům je plný kouře. V ruce mám zavodněnou hadici a sprchovým proudem se snažíme snížit teplotu, která jakoby říkala, ať nechodíme dál, že bude hůř. Je slyšet praskající dřevo, ze stropu na nás kape vše, co tam bylo z umělé hmoty, případně vedle nás nebo rovnou na nás spadne kus něčeho většího. Jdeme při zemi vlevo podél stěn. Petr má střídavě jednu ruku na mém rameni, nebo se snaží pomoct popotáhnout hadici vysokotlaku. V druhé ruce má termokameru. Kamera má mnoho funkcí, ale primárně ukazuje teplotu místa, na které ji namíříte. Teď díky ní víme, že zhruba metr a půl nad zemí je 270 stupňů Celsia a u stropu je kolem 500. Horko má nesnesitelnou intenzitu a i proto se dá pohybovat jen u země. Kdybychom si stoupli, první, co se nám uvaří, budou naše oči. Ale to je v podstatě jedno, protože v další vteřině bychom byli stejně mrtví. Zdá se nám, že jsme ušli snad 50 metrů, ale ve skutečnosti máme za sebou možná prvních 5. Vnímání času i vzdálenosti je hrozně zkreslené. Nevidíme nic. Nevidíme ani svou ruku, i když si ji dáme těsně před zorník masky. Jediné, co vnímáme, je šílený žár a silný, rytmicky se opakující zvuk vlastního dechu. Uvědomujeme si každý nádech, každý výdech. Je to tím, jak vzduch, který dýcháme, prochází plicní automatikou masky. Periferně vnímáme ručičku na manometru dýchacího přístroje, která ukazuje, kolik nám zbývá vzduchu. Po 4 postupujeme dál. Občas sprchou z proudnice ochladíme okolní prostor. Rukama šmátráme po zemi a přejeme si, ať nenahmatáme tělo. Kdybychom ho nahmatali, bylo by pro toho člověka kvůli kouři i žáru dávno pozdě. Při tom všem se snažíme vnímat prostor kolem sebe i přes displej termokamery. Dál se blížíme k centru požáru.
Ve vysílačce slyšíme, jak z druhé strany domu jde někde proti nám další dvojice hasičů. Cestou hasíme vše, co hoří. Ložisek požáru je víc, ale nakonec se vše daří uhasit. Víme, že venku už chlapi připravují přetlakovou ventilaci, aby zakouřený dům odvětrali. Už nic nehoří. Přetlaková ventilace vyhání poslední zbytky kouře. Dům je z velké části zničený. Jsme venku. Informace, že měl být uvnitř majitel a jeho dvě dospělé dcery, se naštěstí nepotvrdily. To, co se po čase potvrdí, je, že požár, který jste se ze všech sil snažili uhasit, požár, kde jste měli štěstí a máte jen trochu opařenou ruku, byl založen úmyslně majitelem. Ve spisu je to vedeno jako pojistný podvod. Jste rád, že vám tam tehdy majitel nenechal návdavkem i nějakou tlakovou lahev plnou propanbutanu.